Sovčou a s tím Honzou. Honzo! Už točím! Už točím! To je? Nevím. Už točím. Tady je Honza znova. Dobré ráno. To říká furt, on je takovej, nevím. On je přesupovnej dobrý ráno. Spíš dobré ráno. Tak co jdem? Dobré ráno, dámy a pánové. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Všichni to netočíme ráno, ale i tak je to docela vtipný. Teďkovi si můžu ven. Nebo kde bude? Já nevím, někde venku. No, jestli budeme doma nebo venku. Nevím! Taky ne. Taky ne! Nevím, třeba budu někde. Jdem venku, je hezky. Ale my budeme venku. Jo, nebo... Já jsem doma chodil Všichni tři. včera, protože jsme přijeli z chaty. Takže jsem se šel vykoupat. Co? Tak si mi mamka udělala nový oblečení. S kreťasama. No, byl jsem nový. Hele, Sofinky, mamka myslím? To určitě. No, to určitě ne. My budeme dneska venku, viď? Jo. Jo, ona volá Sovča. Sofii, tak když tak pak mi zavolej a přijď za náma. My někde prostě budeme. My budeme před barakem tam na tom hřišti. Luky, a ty si jet k oběd? No. Ne, no tak ale musíš taky jíst, než půjdeš na fotbal. A nechceš něco si sníst, tak kontaktovat se a sníst. My se uvidíme, až tam budeme. Pro další video to bylo všechno, dejte like, odběr a čau. A další video natočíme, kde to bude na tom hřišti. Čau.